Váš pohřeb v den mých narozenin. Kdy vidět mohu vás naposledy? I Praha, labuť kamenná v poklidném zálivu září a v čistém nebi pohled lédy. Vždycky jste krásu miloval, až do dřeně jí zasažený. Přírodu, květy, ptáky, ženy, těch postav, krojů, tváří. Větve jsou plody přetíženy, jako váš život naplněny, roky i dílem vrchovatě. V parcích už stromy platí zlatě. Odešel člověk a zůstal malíř, básník domoviny. Těmito verši se Markéta Procházková rozloučila s národním umělcem profesorem Karlem Svolinským, který zemřel 16. září 1986 ve věku 90 let a jehož ostatky jsou uloženy na Vyšehradském hřbitově. O malířském, grafickém a ilustračním díle Karla Svolinského existuje celá řada publikací, katalogů a několik knih, které dostatečně seznamují čtenáře s bohatou a rozsáhlou tvorbou jeho pracovitého života. Ovšem, jaký to byl člověk, jak žil. Víme, že rád jezdil se svou ženou do Činěvce, nevelké obce na Poděbradsku, kde trávil volné chvíle ve společnosti pátera Lukeše a jeho hospodyně Lidušky. O tom, jak rád sem jezdil, se můžeme dočíst v Činěvecké kronice. Pojďme a poslouchejme vyprávění pátera Lukeše, který doprovodil pana profesora na poslední cestě a kterého s ním pojilo 30leté přátelství. Je to už dávno. Bylo to někdy na jaře v roce 1956. Když jsem se odvážil dopisem požádat pana profesora Svolinského, aby mi namaloval nějaký obrázek s náboženským motivem. Tenkrát jsem ho ještě vůbec neznal. Psal jsem mu jen tak jakoby naslepo. A přece jsem měl v sobě naději, že mne neodmítne. Později jsem se však od svých přátel dozvěděl, že to byla velká troufalost. Byl to přece jenom příliš veliký malíř. Dostal jsem od pana profesora odpověď. Napsal mi, že má sice moc práce, ale že mi přesto vyhoví. Jenom o to prosil, abych měl strpení. A pak už jsem jenom čekal. Asi o rok později měl svatbu můj bratr. Odvážil jsem se požádat pana profesora o kresbu na jeho svatební oznámení. Věděl jsem, že takové věci dělá pan profesor dobře. A přece jsem psal s nejistotou. Pan profesor k mému podivení odpověděl rychle a nakreslil pro bratra krásnou svatební kytičku a nic za to nepožadoval. Připojil jen krátký dopis a podotkl, že nezapomene na onen obrázek, který mi slíbil, že ji pošle až později, až se k tomu dostane. Ale pak už to šlo rychle. Za pár dní jsem dostal sdělení, abych si pro tento obrázek k němu do Prahy na zátorku přijel. Později jsme se spolu velmi seznámili. Jezdíval jsem za panem profesorem do Prahy, někdy dokonce každé úterý, to byl takový náš den. A později dojížděl pan profesor i se svou paní k nám do Činěvce. A po léta v lednu po celé desetiletí u nás slavíval svoje narozeniny. Radostně jsme ji vždycky vítali. A tohle trvalo nějakých 30 let. Za ta desetiletí namaloval pro mne mnoho kreseb. Kreslil pro mne především vánoční nebo novoroční, velikonoční přání.
nápis Láska přemáhá svět, který užívám v záhlaví svých dopisů, ten mi namaloval aspoň 50krát. Když u nás pan profesor byl, dovedl z radosti pozorovat i docela obyčejnou trávu a její pohyb ve větru. To seděl na lavičce a díval se opravdu jenom na tu trávu. Pak pozoroval větve stromu, jak jsou propletený. Díval se na kmeny stromu a také na nich nacházel krásu. Měl tolikrát staré stromy. A jak miloval ptactvo, bez něho si vůbec nedovedl představit přírodu. Miloval barvu ptáků, jejich zpěv. Tomu všemu se podivoval jako nějakému zázraku. A měl rád i ty nejprostší kytičky, polní, docela obyčejné. Ty mu byly ze všech nejmilejší. Tady u nás na faře se setkával s docela obyčejnými a prostými lidmi. A všecky měl rád. A nevyvyšoval se nad ně. I jim připadal jako docela prostý člověk, ne nějaký vznešený národní umělec. Byl jako jeden z nich. A Pavel Sorby velmi často říkal, že i ten nejprostší venkovský člověk si zasluhuje veliké úcty. Jednou se panu profesorovi pouštěl z gramofonových desek hudbu, moderní. Byla to tenkrát rocková opera Evita od Webera. To je opera, která je napsána na základě životní historie Evy Peronové, druhé ženy argentinského diktátora Juana Perona. Nevěděl jsem vůbec, jak s touto hudbou pochodím, ale pan profesor to všecko poslechl s velikým zájmem a pak mi řekl asi tohle. Dobře jsem věděl, že opera nekončí Smetanou nebo Dvořákem, že půjde dál a že si bude hledat nové formy, jako všecko na světě. Člověk taky nikdy nesmí ustrnout, jinak je ztracen. Vzpomínám, jak často jsem býval u Svoninských na obědě. Mezi jídlem pan profesor často četl dopisy, které mu došly. Některé hodil hned do koše, který měl vedle sebe. Moc jsem se tomu divil. On to poznal a pak mi řekl, že to jinak dělat nemůže, že nesmí svůj život rozdrobit. Stálým odpovídáním, že musí dělat také veliké věci. Ale hned mi pověděl, že já to tak dělat nesmím, že mou povinností je pravý opak, totiž rozdrobit svůj život ve prospěch mnoha lidí, kteří mě potřebují. A v tom je dle něho moje poslání. Takhle mi to pověděl. Tak mi připomenul, abych psal především lidem prostým a obyčejným, protože vznešení a vysoce postavení lidé mají dopisu dost a dost. Když u nás pan profesor něco kreslil, stalo se někdy, že se mu to dle něho nepovedlo. Pak kresbu roztrhl a hodil do koše. Ten i u nás měl vedle sebe. Onu špatnou kresbu, jak si pan profesor myslel, jsem si později vzal a slepil. Ale ukázal se mu ji později. Na to mi řekl, že musí všecko důkladně roztrhat na kousky, aby to už nikdo nedal dohromady. Paní Svolínská dovedla být v pozadí. Stále se pečlivě o svého manžela starala. Žila v ústraní, starala se o svou domácnost, dům, korespondenci, zvláště cizlojazyčnou. Chodila k telefonu, otvírala dům příchozím. A znala velmi dobře francouzský a německý, anglický a italský. V těchto řečech četla knihy, to byl takový její koníček.
byla vzdělaná, ona měla totiž totéž vzdělání jako její manžel. To se mnozí dozvěděli až při loučení s ní. Pod jejím jménem bylo napsáno akademická sochařka. Po celý život dobře věděla, že musí ustupovat. Má-li její manžel vyniknout, a tak stále vytvářela svému manželovi krásné zázemí a za to jí patří náš velký dík. Naše kostely navrhl pan profesor oltáře pro bohoslužbu. I o této práci dlouho přemýšlel. Chtěl, aby tyto oltářní stoly byly jednoduché, že ozdob v našich kostelích je bez tak hodně. Na ty stoly volil hodný nápis. Tak se také mohl uplatnit jeho jedinečný rukopis. A když navrhl oltáře, pak navrhli všecko ostatní, co k tomu patří, jako svíce, pultík, sedadla, prostě všecko. Pro kostel v Dymokurech navrhl také 14 zastavení křižové cesty, a to v době, kdy už byl těžce nemocen. Uschovával jsem si všechny dopisy, které mi pan profesor posílal. Je jich mnoho desítek, ale vzpomínám především na jeden z nich. Totiž jeden z mých přátel se chtěl pokusit o vydání sbírky básně Jaroslava Seiferta Prsten třeboňské Madoně. Mělo to být však jenom na obyčejném papíře a běžným písmem. Dotázal jsem se pana profesora, zda by k tomu neudělal nějakou kreslu, třeba jedinou. A on odpověděl doslova. Náš milý příteli, podívejte se, věc je taková. Třeboňská Madona je příliš krásná. Vylákala báseň ze Seiferta, kterého mám dávno rád. Mám však také rád pořádnou práci. Za okolnosti, které mi nabízíte, nebo spíš nabízí pan Chlumecký, nemohl bych, bohužel, to slovo dvakrát potrhl, svou představu uskutečnit. Forma, papír, písmo, tisk. To všechno jsou faktory příliš důležité, než aby by mohly být lhostejné. A nic z nich bych neměl k dispozici. Básník váží každé slovo, každý výraz. Já ve svém musím uvažovat též o všech náležitostech. Tak je to a ne jinak. Žádná žárlivost, žádné zlosti. Budete-li psát básníkovi, prosím, pozdravujte jej ode mne. Tento dopis je z 30. listopadu 1965. Pro pana profesora je to nesmírně typické, je to jeho celoživotní vyznání, pokud jde o práci s knihou. Tady u nás v Číně si vzniklo mnoho krásných kreseb. Ne na mou objednávku, ale jen tak sám od sebe kreslil. Je to výraz jeho srdce, vyznání jeho lásky, nebo často jeho životní zpověď. Je to tak nějak jako by jeho sen o kráse tohoto světa. I když jde o prosté kresby, jen tak na papíře nelze je pominout. Má-li být obraz díla pana profesora úplný. Když mi maloval nápis Láska přemáhá svět, dělal to rád, to je pravda, to jistě, ale někdy připojil poznámku, jen kdyby to taky byla pravda. Jen kdyby láska všecko zlo už přemohla. Někdy jsem cítil, že tahle slova o vítězné lásce bere jen jako sen a že skutečnost je docela jiná. Jakoby si stále uvědomoval tíží vší nenávisti. Všech, kteří jsme ho znali, vědomí poctivého
umělce a velkého člověka a také jeho nepřehledné dílo. Když jsem měl možnost do tohoto díla nahlédnout, žasl jsem, co jen toho člověk může za svůj život namalovat, kolik pravé krásy může rozdat, až se mi nad tím točí hlava, nad tou pracovitostí, nad tím úžasným světem, který nám vytvořil. Budeme v něm stále číst a vždycky se dočteme něčeho nového o kráse země, v níž žijeme, a také o hloubce toho, který to všecko pro nás vytvořil.